Vážení přátelé, zdraví vás Robin Hronek, vítejte opět na živě vysílané procházce, která je opět měřená, takže budu mít kvůli tomuhle tomu blbej čas. Pokochat se můžeme krásou podzimního listí na stromech a už to i v lese bude. A zároveň je to něco jako videoblog, který vydám taky na YouTube, protože doufám, že to na rozdíl od TikToku bude fungovat všecko v pořádku. Tam je totiž problém ten, že záznamy živých vysílání od vydání nové verze aplikace TikTok, ve které se seznam záznamů vysílání přesunul do menu nástrojů pro tvůrce, tak tam dochází k tomu, že je záznam bez zvuku, anebo je se zvukem pouze částečně, což je k ničemu, pokud to chci dát někam jinam, jako třeba na YouTube nebo Instagram, pokud to není moc dlouhý, případně, kamkoliv jinam. Takže si řekneme, proč nebude stream zítra v pátek 17 hodin. Protože jednak jsou volby a jednak se děje spousta věcí, kvůli kterým to nemusí vycházet. Jedno z toho je oslava 20. narozenin mého syna Jirky Hronka, který je můj společný syn s Marií Smolovou. Ten má narozeniny 10., ale v organizaci Batralisto začínáme slavit už zítra 8. kvůli tomu, aby se naši kolegové mohli ožrat a nevadilo by v pracovní produktivitě to, že jim potom bude blbě, že jo? Díky kocovině. Tady máme ten náš rybník, že jo? S labutěma. To je jedna věc, to by ničemu zas tak vadit nemuselo, ale vzhledem k tomu, že skutečnost, aby tyhle ty věci probíhaly ve formě snů nebo akcí, které si představuju, tak je k tomu zapotřebí hodně elektřiny, protože základem toho, jak funguje zařízení, díky kterému je tohleto z vašeho pohledu mojí fantazií, nebo prostě věcma, který si představuju ve své hlavě, tak funguje na principu, který je známý i vám díky takzvanému filadelfskému experimentu, ale to teďko sem nebudeme tahat. Důležité je, že to, co mělo být na programu
zítra u mě doma na počítači v rámci facebookového streamu, tak si to dáme tady na procházce, která je měřená, takže nám do toho bude možná kecat Google Fit, aby nám řekl, za jak dlouho jsme ušli jeden nebo dva kilometry a tak dále, což nebude tak úplně dobrý. Vzdálenost 1 kilometr. Čas 14 minut 50. No, to je právě ono, jinak by to bylo 12 něco. Jo? Takže tak. Tady se můžeme podívat na labučky. A budem pokračovat. No. Takže to je tohle, to bude trvat celý víkend. No, jinak volby, že jo? Já to sice zvládnu sám, ale můj brácha má ve zvyku určovat, co naše rodina bude volit. Což není úplně správně, ale je to prostě tak. Demokratičtější by bylo, kdyby mu to bylo jedno, ale to uděláme přes tenhle víkend. No a jinak jsem si v pondělí, nebo v úterý vlastně je to. V úterý jsem si pořizoval powerbanku pořádnou kvůli tomu, že tomu telefonu, který teďko mám, čili Redmi Note 8T, už začíná odcházet baterie. A největší spotřebu má, že jo, displej a s aplikací používání aplikace TikTok. A díky tomu mě může někdy venku dojít šťáva, tak powerbanka, kterou jsem měl předtím a ještě ji mám, protože je v pořádku, jenom neutáhne tenhle ten telefon. Jinak by stačila, když má 5000 mAh, ale bohužel ten telefon si bere prostě takovej proud, že to tu powerbanku zabije. Ne, že by se to vybilo, ale prostě se to nějak tam je asi nějaký zabezpečení, který to vypne a pak to nejde. Tak jsem si koupil obrovskou krávu, která má 20 000 mAh a má dva vstupy, jeden je na micro USB, druhý je na USB-C a výstupy to má červený USB-A, čili hodně rychlý. Takže by to mělo ten telefon utáhnout, já to budu ještě zkoušet.
Konečně. Tak. Tady se můžeme. Tady to ještě není úplně barevný, ale soudě podle toho, že je posypaná cesta listím, tak to už opadává. Takže to je jako novinka. No a včera jsem byl zase s tím Martinem v hospodě a řešili jsme některé věci. Na jejich základě jsem před odchodem na procházku dal zase nějaký video na TikTok s tématikou projektu Robin Help společnosti PCA Praha. Jelikož zatím neplánuju na tom TikToku mít pro tuhle společnost samostatný firmní účet, jak je tomu na Instagramu, Facebooku, ve formě stránky nebo YouTube kanálu, tak je všechno na jedné hromadě u mě, kde jsou většinou videa na tohleto téma označený tak, že mají modrý nadpis. Videa, kde povídám o sobě nebo ukazuju, jak žiju a tak dále, něco jako vlog, ty mají. To má vozelený nápis. Tady zdravím prvního diváka, ahoj. No. Nahrazujeme zejtřek touhletou procházkou, protože toho mám hodně. A taky, aby u toho bylo taky něco ke koukání, nejenom k poslouchání. Takže to je tak. A co se týká teda tohodle, tak dalším typem videa jsou videí na tom TikToku, jsou různý legrace, ty mají bílej nadpis, teda černý nápis na bílém pozadí, eventuálně jídlo, nebo takové věci, pokud mě napadají, jak si co vařím, nebo lifehacky, tak to má červený nápis. No, Batradis má tmavší modrý nápis než PC a Praha, to je světlejší modrá a věci, které se týkají mýho kontaktu s mimozemšťanama, mají žlutý nápis. No, jakmile dám do pořádku svoji hudbu, tak ta je většinou bez nápisu, protože to, co tam máme, jsou záznamy z obrazovky v aplikaci SoundCloud pro Android. No a jinak najdu nějakou barvičku i na to, aby se to odložilo, když budu chtít ukazovat, jak co funguje v oblasti tvorby hudby na počítači nejlépe asi tak, protože to
na TikToku ještě nemáme. No tady to zatím je, jak vidíte, zelený, tak se zase můžeme chvilku koukat na mě. To tady přehodím. Tak. No a takhle jsme si popsali ten TikTok, kde už mám 1211 sledujících, možná víc nebo méně, prostě tak nějak. No, včera jsme to zase tí hospodě řešili, tyhle ty věci, a možná, že to konečně k něčemu povede. Ahoj. Tady máme nějaký... Tak. Nějaký školní výlet. Ono je ještě hezky, tak se chodí to. No. Teďko jsem trošku zamlžený, ale to teďko nebudeme řešit. Důležitý je si povídat, tak já bych to možná mohl trošku. No, lepší. Tak, pardon, trošku. To nebyla porucha, musel jsem přeleškit kameru. Tak. No, takže to je, jak vypadá TikTok a to, co jsme řešili, tak jsme se shodli na tom, že co se týká mého života v tom smyslu, jak si většina z vás bude představovat, tak se mám celkem dobře, když nechodím do práce a tak. A v rámci teda toho, co si můžu dovolit ze svého invalidního důchodu, to celkem jde, ale jediné, co chybí, je sex. Díky nedostatečné toleranci ze strany žen. Všechno jsem mu vysvětlil, on sice říká, že jsem spíš zvíře než člověk díky tomu, ale tak to má prostě bejt. Tyhle ty věci by měly zůstat na té nejzákladnější úrovni, ale to sem teď nebudeme tahat, důležitý je, co se děje a co bych probíral doma. Zítra na tom streamu, který si uděláme dneska během procházky, a záznam bude taky na YouTube, jakmile si doma pustím počítač. No, jinak je možný, že se na Facebooku co mohlo něco ztratit, protože předevčírem večer to nějak nešlo, měli tam nějakou velikánskou poruchu a přestože to druhý den ráno už zase fungovalo, tak už se o tom psalo v novinách,
protože nešlo všechno, co je nějakým způsobem spojený s Facebookem, jako například Messenger, business stránky, WhatsApp a možná taky Instagram. Proto je dobře mít více různých těch kecálků, že jo? Abyste byli mimo teda klasických SMSek a telefonů ve spojení se světem přes jiné věci, jako je třeba Signál, Telegram, případně Viber a tak. No. Takže to bylo taky. To jsem se dozvěděl. Vzdálenost 2 kilometry. Toho, čas 30 minut 38. Že mi to taky nešlo. A předtím jsem se to dozvěděl na tom TikToku, ale myslel jsem si, že je to nějaká sranda. A ku podivu to sranda nebyla. No, tak to by bylo tohle. No, jinak tam teďko nepůjdeme, ale ještě předtím jsem byl taky se podívat a mohli jste tady na Facebooku z toho vidět fotky. To se jmenovalo Cibulka Open a jak je tady v tom lese ta usedlost Cibulka, kde je ten dvůr zavřený, aby tam nalezli bezdomovci a chuligáni a takový věci a takový lidi, kteří by tam dělali bordel, tak to bylo otevřený a byl tam nějaký koncert a přednáška s nějakým pivem a nějakým dobrým jídlem, taky prostě taková nějaká akce tam byla. Tak tam jsem byl, no a jinak včera jsme u mýho bráchy opejkali buřty na ohni. To bylo taky fajn, z toho tady jsou taky fotky tady na Facebooku. No a jinak 9.10., čili v sobotu, v kempu neboli restaurace Železná pana opravdu nic není, ale za to se můžeme těšit na 30.10., kdy tam budou zase nějaký koncerty třech skupin. Já jsem to sdílel z té stránky restaurace Železná pana neboli kemp pro přátelé, které znám osobně a ne z internetu, že jo, tak vstupné bude stát 100 korun a Mindrip teda bohužel hrát nebudou, ale i tak to bude pěkná akce na rozloučení se sezónou, která končí už 23. což je týden předtím, což je den, kdyby táta ještě žil, tak by měl narozeniny a až budu na něj vzpomínat, tak když tak uděláme stream na toto téma, buď to tady na Facebooku nebo někde jinde, na TikToku to dělat nebudu, protože on by ten záznam nemusel být se zvukem, mají to tam nějaký rozbitý. Takže tak. Tak.
nějak to nechce, nějak se to nechce přepínat poklepáním na displej. Asi se to budu muset naučit dělat ikonkou. No nic. Takže to je kemp a můžeme si to porovnat s tím, jak bude vypadat asi ta oslava těch Jirkových narozenin, který mu bude v neděli 20. V plánu je totiž v jedné ze dvou restaurací české pobočky Patradisu v Praze zabíjačka, která začíná zítra v 11.30, bude porážka prasete, no a bude z toho spousta žrádla do obou hospod, které budou mezi sebou propojené přes podnikový videokonferenční systém, takže se všichni uvidějí v obou hospodách na plátně, co se děje v té druhé. Budou tam taky nějaké koncerty těch mých kamarádů, kteří hrají na nějaké nástroje, že jo? A bude to veliký. Tady bychom možná mohli si porovnat třeba, já jsem to už několikrát dělal, protože jsme měli v létě hezký počasí a můj brácha to využíval tak, že často griloval. Teďko naposledy to bylo předevčírem to opejkání těch burstů na ohni, i když bohužel trošku pršelo, ale u toho ohně to moc nevadilo. Tak to bylo trošku smutný, nebo nebylo to tak veselý jako akce, když má třeba narozeniny Marie Smoholová nebo tyhle ty lidi, a pokud se to slaví někde formou nějaký grilovačky, tak je u toho i muzika. Živá být nutně nemusí, ale prostě třeba u toho ohně by nebylo špatný si pustit nějakou country, ať už teda americkou, nebo prostě anglicky zpívanou, nebo folk rock, jako je třeba Bob Dylan, nebo Simon & Garfunkel, nebo Johnny Cash, případně Hank Williams a podobně, tak ještě lepší by možná byly nějaký český country zpěváci a kapely. Protože tvrdý rok by taky šel, ale to je lepší na grilovačku a ne na oheň, že jo. Argument proti tomu je ten, že by to lidem okolo mohlo vadit, ale to se dá řešit tak, a to uslyšíte teďko poprvé, že pokud to někomu vadí, tak může se podívat, jestli nemá doma taky něco dobrýho, a kdokoliv může z okolních sousedů přijít a přinést taky něco dobrýho, abychom všichni společně ochutnali, že jo, nějaký jídlo nebo pití nebo cokoliv podobného.
včetně dalších boostů a takových věcí, které těm lidem uděláme na tom ohni a tak. No, takže takhle se to dá řešit taky. Což je s těma lidma, jako je Marie Smolová a podobně děláme. Takže to je tak nějak asi hlavní náplň toho, co bychom zítra probírali, protože já jsem si dal taky opravit Bluetooth reprák, byl u něj rozlámaný nabíjecí konektor, protože se jedná o přístroj, který se nabíjí přes mikro USB a tenhle ten typ konektorů se snadno poláme a pak to nefunguje, že jo? Protože to nejde nabít. Konkrétně to bylo, konkrétně je to polámaný takovým způsobem, že tam ten kabel vůbec nejde zastrčit. A je to způsobený tím, že jsem to chtěl dát nabíjet ožralej a neposlouchali mě ruce a pokazil jsem to. Tak jsem to dal opravit. No, bude to určitě levnější než novej přístroj, a což by nebylo špatný, protože už dneska mají i Bluetooth repráky USB-C jako nabíjecí konektor, například novej JBL Flip 5, i když ten je zrovna hodně drahej, ale já myslím, že by stačilo nový JBL Go, to je taková ta malá kostička, která překvapivě hraje dobře i navzdory malým rozměrům. Proto pokud si kupuju něco takového, tak mě poradili koupit si reprák, který po designové stránce vypadá jako takovej váleček, který má po stranách vibrující takový kolečka, takový membrány, který drnčej podle toho, jak to hraje, což je nějaký odvětrávání basů. A ta membránka je tam proto, že jednak je to basový reproduktor a jednak je to ochrana proti vodě a tak. No. Přístroj tohoto druhu, který mám, je český výrobek, je to nějaký Gogen a hraje to celkem pěkně, i když JBL Flip 3 hrál lepší. Tak. Tady už jsme to viděli, tak to necháme otočený na mě. A všechno jsme si řekli, což mě trošku pokazilo čas toho měření té procházky, ale přeci jenom jako se mi to nechce jít kvůli tomu dvakrát. Takže to pomalinku ukončíme. Takže využiju toho, že se z toho dělají záznamy a pokud jste to nestihli, protože je žilo všední den dopoledne, tak tady máte záznam, který vyjde taky na YouTube,
tím pádem bychom toho mohli nechat. Takže vám děkuji, že jste se na mě přišli podívat živě. A předem děkuji těm, kteří si pustí záznam, no a na YouTube. Ale i tady můžete dávat like, sdílet, komentovat. A v případě YouTube odebírat můj kanál se zvonečkem, abyste věděli, kdy vydám nový video. Což platí taky pro kanály Batradis, PC a Praha a hudba Robina Hronka. To by bylo všechno. Děkuju vám a někdy příště zase na shledanou se těší váš Robin Hronek. Ahoj.